Dobré odpoledne, vážení posluchači. Tak máme zase pondělí. Toto ale uteklo, že? Horké pondělí a zase nepršelo. A jako každé pondělí, i když nám nepršelo, tak tady máme pořad nad dopisy posluchačů. Takže, vážení posluchači, začínáme. Telefon je zapnutý. Jenom připomenu, že studiový telefon má číslo 731 720 756. Ale ještě bych rád se s vámi podělil o pár záležitostí, které mi během týdne přišly. Za prvé se mi dostaly do rukou materiály, které rozesílá jistý člověk z Brna. Já se domnívám, že je organizovaný v tom, té neslavně známé tom hnutí Žít Brno, který o mě píše samé krásné věci, jakože jsem gauner, jakože se vůbec do tohohle světa nehodím, protože já zásadně totiž odmítám moravské separatisty. A tomuto člověku jsem to několikrát po mailu vysvětloval, že já jsem příznivcem toho, aby všichni byli v jednom státě. A jestliže oni chtějí stát, náš malinký stát po rozpadu s Českem ze Slovenskem, ještě rozdělit na země, země česká, slezská a moravská, tak bychom měli další tři úřady, další tři, podobně jako ve Spolkové republiky Německo, vlády těch krajů. Stálo by to další peníze a na ty potřebné by se potom stále více nedostávalo. Takže tento člověk je u mě vyspamovaný, takže já ty jeho věci nevidím, tak to rozesílá všude možně. A já zvením jednu věc. Úplně nejkrásněji to přiznal náš spolupracovník z Moravy, Lubomír Aymut, který řekl, že se představuje, že je Čech s moravskými kořeny. A je to krásné, protože náš stát se jmenuje Česká republika, takže žádná Morava ani Slezsko tam není. Ale na druhou stranu, všichni my tady u nás víme, jak je Morava krásná, jak je Slezsko krásné, že i tam žijí dobří lidé, stejně tak, jako žijí dobří lidé v Česku, a žijí tam i hajzlíci, stejně jako v Čechách, abych byl přesnější. A tak ti moravští separatisté, kteří chtějí utvořit samostatný stát Morava, tak ty u mě mít opravdu prostor nebudou. Ani jim u mě pšenka nepokvete, protože na takovéto ještě dělení malinkého státečku vždyť je to směšné. Každý, ať si věří, čemu chce, ale ať agresivně neprosazuje své názory. Tito lidé vůbec nevědí, co to je demokracie, protože demokracie znamená, že si každý může, pokud je tam v té demokracii, a není to demokratura, ke které se blížíme, že si tam každý může říkat své názory svobodně. Ale zároveň všichni bychom měli být tolerantní. To znamená, že nemusím souhlasit s názorem toho druhého, ale jsem tak tolerantní, že mu přeji, aby je mohl svobodně pronášet. Když to tyto lidé, ten, kdo je proti tomu, kdo nesouhlasí se vznikem samostatné Moravy, tak se hned stává cílem urážek, dehonestace a opravdu, řekl bych, až hloupých útoků. Takže díky za to, že jste mi to poslali, protože já říkám, ho mám vyspamovaného, takže já ho nevidím, ale pro něj, jestli to poslouchá, ať si píše, co chce.
Já věřím, že v České republice, a ať je jedno, ať jsou to lidé na Domažlicku, ať jsou to lidé na Ústecku, na Českobudějovicku, Opavsku, Ostravsku, Znojemsku, Brněnsku, takže jsou většinou rozumní lidé, kteří vědí, že pokud se ten náš malý stát ještě měl zmenšovat, tím snázeji by byl ovladatelné ty malinké kousíčky té země. A tak bych si přál, aby tito šílenci a lidé, kteří de facto i té Moravě škodí, oni škodí a neuvědomují si to, tak aby si to uvědomili a začali se chovat trochu jako rozumní lidé a ne jako idioti. Takže to by bylo jenom k tomuto. Dále. Prosím vás, přišlo mi tady několik mailů se žádostí, dokonce mi pán jménem, který tam podepsal Jozus, napsal, že žádá, abychom zveřejňovali naše programy na více dní než na jeden. Tak pro vás, pro všechny, naše programy, program vysílání Svobodného rádia najdete na stránkách Svobodného rádia. Ale je to systém rolety, to pro ty, kteří nevědí, že to tak je, kteří nejsou tak počítačově dostatečně gramotní. Když si pan Jozus a další, kteří jste mi to psali a žádali mě o to, když si kurzorem najedete na ten program a posouváte ho směrem nahoru, objevují se vám tam všechny další dny, které jsou obsazené a se všemi pořady, které budou vysílat. A protože děláme vždycky na příští týden, jako dnes už je pondělí a začínáme plnit příští týden, tak se tam okamžitě, jakmile se tam pořad napíšu, tak se tam objeví. Jenomže lidé, kteří nevědí, že se ten program dá posouvat, no tak tam vidí ten aktuální na ten den. Takže prosím vás, kurzor, to je taková ta šipečka, na ten program posunout nahoru a on se vám ze spoda vyvíjí, teda odvíjí ta roleta s dalšími dny. Jsou tam třeba před víc 10 dny, nebo před 14 dny tady byl Tomi Okamura a domluvili jsme se na 31. a už to tam je napsané. Jak jsem to tam okamžitě se domluvil, napsal, tak se na 31., kdyby tam někdo k tomu dojel, tak tam je vidět, že tady bude Tomio Okamura. Takže to je jenom pro vás, kteří jste chtěli vidět ty programy víc dozadu, tedy do budoucna, jsou tam. My totiž máme to udělané tak, že jakmile tady ten program napíšeme do toho našeho rádiového programu, tak se to objeví v tom programu automaticky na našich stránkách. Kdybych teď byl například napsal pořad k 1. září a někdo by se chtěl podívat, co budeme dělat 1. září, tak to tam taky bude, i když předtím bude třeba prázdno. Takže takhle to funguje. Je to roleta a musí se to posunovat nahoru, aby se objevily další a další dny a další pořady. Tak to je asi takhle. Pak jsem tady měl ještě jeden takový mail a ten mail mi popisoval, je to od člověka, který pracoval v SPD velice, velice intenzivně a dostal se na poměrně vysoké místo na kandidátku do parlamentu a pak byl z té kandidátky stažen a to proto, že se u něj objevilo, že na něj byly asi 7 exekucí a vyhlásil na sebe osobní bankrot, to znamená, že po dobu 5 let bude mu strháván veškerý výdělek, bude mu necháváno životní minimum a po 5 letech zaplatí, co zaplatí a zbytek mu stát odpustí, nebo třetinu mu stát odpustí. A je celkem logické, že si SPD nemohlo dovolit nechat na volitelném místě kandidátky člověka, který se tam chtěl, i když pracoval dobře,
tak který se tam chtěl dostat jenom proto, aby si řešil těmi poslaneckými náhradami své soukromé finanční problémy. To je naprosto pochopitelné, že takový člověk z té kandidátky vypadne. Umíte si představit, jak by se toho chytil mainstream? Umíte si představit, jak by kydali kýble a kýble špíny na SPD? Podívejte se, teď tam není nic a už se to na to kydá. A tento člověk teď zapleveluje Facebook s vracením na SPD. Neustále lidé mu tam píší, říkají mu tam, že je to jenom uražený člověk, který si chtěl řešit svoje finanční problémy přes SPD, a když se mu to nepovedlo, tak tští síru a nenávist. Takže já bych prosil všechny, kteří člověka jménem Papežík máte ve svých přátelích, tak buď věřte, že ten důvod, proč nenávidí, je, že byl vyřazen z kandidátky, a druhý důvod je, že teď chce škodit SPD, jak může. Stejně tak byla jedna kandidátka na Libereckém kraji, která byla překroužkovaná, přeskákaná, a teď je to totéž. Já nechápu, abych se vám přiznal, lidi, kteří chtějí dělat politiku a neumějí přijmout, že nebyli zvoleni. Osobně se domnívám, že by měli hledat chybu sami v sobě, protože lidé, kteří kandidují, kandidují na volitelných místech samozřejmě, protože pokud tam není opravdu osobnost, která je vykroužkovaná nahoru, tak je to složitější, ale měli by tam kandidovat lidé, kteří nemají žádného kostlivce ve skříni, který mají čistý štít. Další lidé, zřejmě zase nějací lidé, kteří měli větší ambice než schopnosti, tam uvádějí, že teď, když vrcholí kandidátky do komunálních voleb, protože odevzdávat se musí nejpozději ve 12 hodin 31.7. i s podpisy jednotlivých kandidátů, takže SPD a dokonce prý Tomio Okamura osobně vyžaduje, aby ten, kdo chce být jako volební lídr, že musí zaplatit určitý obnos nemalý peněz. Tak za prvé, psali tam tomuto názoru zase lidé informace, že to tak není, že za místa na kandidáci se SPD vůbec neplatí. A já mohu posloužit osobním příkladem, protože já jsem byl osloven, znám se s Tomiem, tak přímo Tomiem Okamurou a potom krajským předsedou krajské organizace, zdali bych nešel ještě jednou kandidovat do toho zastupitelstva u nás. Já už jsem nechtěl, po 16 letech už se mi nechtělo, ale je mi celkem jasné, že je potřeba, aby na kandidátce SPD Brandý se nad Labem Staré Boleslavy, což je zhruba 20-tisícové město, aby tam byl člověk, který tam je znám, který tam léta působí, na kterého se lidé obracejí jako na místního ombudsmana, a který, i když jsem nebyl v koalici, tak přece jenom jsem pro ty lidi něco vybojoval. A tak se na mě obrátili, zdali bych nešel na tu kandidátku, tak jsem řekl, že ano, ale jako nestraník, to znamená nezávislý kandidát, protože do SPD vstupovat nehodlám, já už nehodlám vstoupit do žádného uskupení, já chci zůstat nezávislý. Na to oni samozřejmě přistoupili, no a udělali výjimku a dali mě na první místo kandidátky. Ani jeden, ani Tomio Okamura, předseda celého hnutí celorepublikového SPD, ani předseda krajské organizace, který to měl na starosti, ani jeden z nich si mi neřekli o jakoukoliv korunu. Takže prosím vás, všechny tyto informace jsou lži.
Spojil jsem se s dalšími kandidáty, třeba v Praze, spojil jsem se i v dalších obcích ve Středočeském kraji a ptal jsem se, jestli na někoho tlačilo SPD, aby si něco zaplatil. Není to tak. Ale jsou lidé, kteří kandidují o své vlastní vůli za SPD a mají třeba velmi, velmi prosperitní firmy a tyto lidé se nabídli, že SPD pomohou, finančně pomohou v kampani. Ale to je něco jiného. Takže tyto lži jsou záměrně proti SPD vyprovokovány. Tak to by bylo jenom k tomu. Není to pravda. Nikdo, s kým jsem se hovořil a znám spoustu lidí, neříkal, já jsem musel dát nějaké peníze. Naopak, my jsme scháněli a schání lidi, kteří jsou ochotní napsat se na kandidátku a většinou to bývá tak, že ti, kteří nejvíc řvou na diskuzích z klidu svého pokoje a u klávesnice počítače, tak když za nima potom přijdete, tak to odmítnou. Mně se stala jedna věc, že tam máme, že znám známého, který je nadšený podporovatel Tomia Okamury SPD, volil ho ve volbách parlamentních, píše plamenné výzvy, plamenné prohlášení ve prospěch SPD a jejich snah ve sněmovně o to, aby se zachránila České republice ten její statut, aby jsme se tady nestali islámskou zemí, jako to je na západě od nás. A když jsem mu řekl, nech se nechat napsat na kandidátku, tak to odmítnul. Ne, to já nepůjdu. Já podpořím SPD, všechno možný, ale na kandidátku nepůjdu. Tak co si o tom má myslet? U počítače je každý hrdina, heroj, ale když má nést svou kůži na trh, tak se bojí. Já nevím, jestli mě lidé zvolí nebo nezvolí a je mi to jedno, abych se vám přiznal. Já jsem s tím souhlasil, i když jsem nechtěl už do těch voleb jít, protože po takových letech už je člověk unaven a taky mu přibývají roky. Ale v rámci pomoci SPD jsem na to přistoupil. Tak si myslím, že máme ještě čas týden 7 dní, protože 31. se to musí odevzdávat. Tak vy, kteří bydlíte a slyšíte mě z Brandýsa Staré Boleslavy a měli byste odvahu, tak se přihlašte. Máme kandidátku naplněnou, nebo SPD ji má naplněnou, potřebujeme ještě nějaké ze zákona nějaké náhradníky. Můžete mi napsat na našich stránkách, je můj mail, tak mi prosím pište. Takže to by bylo ještě k tomu, co mi chodí a čemu jsem se tady musel věnovat. A teď bych, protože zatím nikdo nevoláte, já jsem tady zapomněl si zvednout, takže se omlouvám. Tady mi volal Jenda z Opavy, tak Jendo, zavolej prosím tebe znova. Já jsem si tady zapomněl na mixáku zapnout blikačku, abych věděl, že mi voláš, tak prosím zavolej, jestli mě slyšíš, tak mě zavolej ještě jednou. Tak a protože Jenda nevolá, tak já tady dostal velice zajímavý, a tak už je tady, tak já ho vemu. Tak, teď se uslyšíme. Ano, slyšíš mě už teď dobře? Tak, slyšíme. Já jsem tam dal kabel, dal kabel od Skypeu, když to toho. Může stát, to víš, jo. Já jsem tě slyšel ale pořád dobře. No jistě, protože to je jasný, já jdu do vysílání, ale z toho mixáku jsem tam dal na Skype a on to musí být na telefon. Tak povídej. No, já jsem tě lenoval k tomu třemu začátku. Takový ti lidé, já bych si je vůbec ani nevšímal, protože já tě sice neznám moc dlouho, to víš, ale co tě znám, tak si tě strašně moc vážím a vím, že ty jsi poctivý člověk, tak jak Sonička, tak jak vy všichni ostatní, Martina a Ivetka a to. A vůbec mi na jejich takové řeči nedal, protože ti lidé tě absolutně nemůžou znát a oni musí být jenom zprostí, protože jinak to není možné, aby ti nadávali, protože to, co ty děláš pro nás,
pro všechny. To je neuvěřitelné, protože to je náročná práce. Já to dovedu pochopit, že to je strašně moc času, musíš strávit nad tím vším, že děláš ty pořady, čtení, všecko. Není to tak jednoduché. Kdyby jsi byl nějaký sprostý, jak o tady někdo říká, no, tak bys to absolutně třeba nedělal, pochopitelně. Ne, ono se jedná, o to, že oni musí člověka, který jim neskáče, jak oni pískají, protože no tak si vymýšlejí nesmysle a musí ho u té veřejnosti co nejvíce pomluvit. Podívej se, jak pomluvají Tomi a jak pomluvají kde tam koho se SPD. Slyším to někdy, dovídám tak, se, že jak vždycky přesně věci. Tak. A no, tak on no, musí... Vždycky, co to vím? No pardon, já jsem ti skočil do řeči. Musí pomluvat, no. Musí samozřejmě pomluvat no. I mě. Jo, ale říkám, já tyhle ty lidi mám bez spamu, takže já to nevidím, ale posluchači mi to přeposlali, tak se o tom zmiňuji, jinak mě tyhle ty lidi vůbec nezajímají, protože no, jestliže Žít Brno prohlásilo teď v létě před volbami, že by mělo Brno přijmout nějaké migranty a dokonce jako jediné město v republice, protože ovládá Žít Brno radnici, tam mají arabského překladatele, no tak takový lidé mě urazit nemohou. Já jsem to jenom řekl jen do proto, aby posluchači viděli, čemu musíme čelit. Vladimírku, já ti rozumím, jasně, protože proti nám vždycky budou šetří a tež jako posluchač Zóny Svobodného rady a to, tak nemám to tež lehké, protože plno lidí vždycky, ne plno, na někteří, abych to zase nezveličoval, to říkají na co, prosím tě, Svobodné radio, to proč to posloucháš, to je na nic a tak dále. Já říkám, Svobodné radio je moje druhá rodina. Já už bez toho by nemohl být a teďka zase jsem musel, protože mi se pokazil mobil a já to jsem poslouchal, však to víš, na mobil Moravice, byl jsem na chalupě, jak jsem přijel do Opavy a teďka to zase poslouchám jako z počítače. Abych to mohl slyšet o té vynikající pořad a já si ho nedám, to musím slyšet vždycky na dopisy posluchače. No. A jinak bych chtěl ještě to, oči posluchačům, jestli můžu. No, povídej. Jestli se tam najdou, protože jestli jsou nějací posluchači, abych to tak rád věděl, aby jsme taky kolekty v rámci jako Moravskoslezského kraje, hlavně okresu Opava, protože já z Opavy zatím neznám nikoho, kdo by byl posluchač Svobodného radia. A já jsem rodilý Opavák, tak bych rád tež, kdyby se mnou někdo mohl spojit a mohli bychom třeba spolu o tom vždycky si pokomunikovat. A ještě jsem chtěl říct k tomu, jak ty jsi říkal o tom, Morava, Slezsko a to. Já jsem tež hrdý Slezan. Ale zaprvé jsem hrdý, já vždycky říkám Čechoslovák, protože my jako v klubu Českého pohraničí jsme Čechoslováci, protože to, že nás rozdělili, to bohužel se stalo. My jsme to nebyli schopni ovlivnit. Ale jsme všichni jako v klubu Českého pohraničí, to vlastenecká organizace, vlastenecký spolek a my jsme tam všichni si říkáme, že jsme Čechoslováci. Jo? Tak, a já bych nechtěl žádné, aby bylo nějaká Morava, Slezsko a takové ty věci, to je hloupost. Úplná. Já si to myslím taky právě jenom. No a ty jsi to řekl dobře, ano, myslíš si to taky a řekl to dobře. Tak jo, tak já budu končit teďka, předám zase, ať někdo může druhý volat. A ještě jednou ještě vyzvu těm, jestli jste někdo z okresu Opava, rád bych věděl, jestli tu nějaký posluchač je, s kterým by se třeba mohl spojit. Tak. Tak jinak to je všecko, držím ti palce, zdravím všechny, no a drž se hlavně po zdravotní stránce, protože jinak by bylo zlé, kdyby si musel skončit. To by bylo... já nehodlám načelník je teďka v nemocnici a to byl tež výborný člověk, no tak doufám, že zase se vrátí a já právě se bojím a my ti lidé, ty poctiví, aby to vydrželi a přežili co nejdýl. No jasný, do 100 let nebudem žít, ale aspoň co nejdýl. Dobře. Přesně tak. Tak jo, nasle, maj se. Ahoj. No ahoj. Tak já počkám, až to Jenda vypne a vemu Frantu Kabrnu. Tak Jenda to vypnu, takže já vemu Frantu Kabrnu. Franto, já vás zdravím. Tak jo, vlastně, vlastně. Jo, taky zdravím, tady Franta Kabrna. Zdravím teda i posluchače. Já jsem se chtěl jenom vyjádřit k tomu SPD. Já jsem, jak už jsem několikrát říkal, tam podal přihlášku, že jo, ale jak i Tomio Okamura připustil, tak bude určitě SPD probíhat postupná taková jakoby čistka. Ano, musí být. Že nejsou tam všichni opravdu z přesvědčení, je tam dost lidí, kteří si myslí, že jim to něco přinese. Jo. To je jedna věc. A druhá věc, já jsem se vás chtěl zeptat,
18. června byl Oldřich Lukáš ve Svobodném rádiu a na závěr toho pořadu jste mu říkal něco v tom smyslu, že až bude mít ten rozsudek, tak aby vám zavolal nebo poslal SMSku. Ještě se neozval. Ale ozval se. Já jsem o tom nechtěl hovořit, protože se chystám, že ho pozvu zase do pořadu a nechám, aby to průběh toho soudu, aby posluchačům vysvětlil sám Franto. Jo. V podstatě minule, než přišel do pořadu, tak já jsem vám taky volal a vy jste vlastně už měl naplánovaný ten pořad, jo, to je úplně jak přenos myšlenek. A teďko asi teda taky, no, takže se omlouvám a... Ne. Já právě to vím, ten výsledek, ale chci, aby to řekl pan Oldřich Lukáš sám do toho mikrofonu, do posluchačům tady. Samozřejmě. Dobře, tak to je všechno. Mějte se krásně. Taky. Naschledanou. Tak, vážení posluchači, teď bych vám rád, jestli vydržíte chvilku nevolat, něco hezkého přečetl. Víte dobře, že už druhý minister Babišovy vlády rezignoval. Nejprve to byla paní Taťána Malá z ANO, teď rezignoval minister pro místní rozvoj Krčál z ČSSD. A ČSSD tam nominovala paní Janu Maláčovou. A poslechněte si, co paní Maláčová je zač. Já teď takhle mu ještě ten telefon, já jsem prosil, aby se nevolalo, tak teď ho vemu, prosím. Slyšíme se? Haló, slyšíme se? Tak se neslyšíme, tak je mi to líto, tak poslouchejte. Jana Maláčová, nová ministryně, kterou pravděpodobně prezident Zeman jmenuje, vystudovala London School of Economics and Political Science, což je mimochodem alma mater jistého George Soroše. Dále Goetheho univerzitu ve Frankfurtu nad Mohanem. To jsou ta frankfurtská škola politická. Takže s obou má titul magister. Takže zaměstnána byla jenom od samého začátku, byla zaměstnaná jenom ve státních institucích. Je zastánkyní užší integrace Evropské unie. V minulosti opakovaně kritizovala, že Česká republika stojí mimo hlavní proud Evropské unie. Svého času se připojila k žádosti o stažení tzv. Klauzulové výjimky. To byl protokol o uplatňování výjimky listiny základních práv Evropské unie, kterou si vymínil právě tehdejší prezident Klaus. A poslouchejte dále. Od roku 2014 je místopředsedkyní spolku Oranžový klub. Ten je blízký ČSSD a prosazuje tzv. Spravedlivé v uvozovkách zastoupení žen ve veřejném životě a pokrokářskou agendu jako takovou. Takže ona velice vehementně podporovala přijetí poslaneckého návrhu novely zákona o registrovaném partnerství a teď, která by umožnila osvojení dítěte registrovaným partnerem, tedy nebiologickým otcem. Adopce gayů, a tvrdila, teď cituji, naším cílem je dosáhnout nejprve úrovně zastoupení žen v parlamentech v Německu, 36,5% ve spolkovém sněhu a posledně i úrovně skandinávských zemí, tam se to přesahuje 40%, takže takhle ona chce nadirigovat do našeho parlamentu procenta žen, i když ty ženy by nikdo nevolil a nebo by na to prostě neměli. Zkrátka, ona prosazuje povinné kvóty v zastoupení politických zákonodárných sborů kvót na ženy. Od roku 2016 je členkou správní rady Česko-německého fondu budoucnosti, pod kterýmž to vznešeným názvem se nazývá a se skrývá spolek, který je naklonění páně Poseltovu vyhnancům, tedy sudeťákům. Lecos, takže ona je v podstatě kamarádka
sudeťáků. A dostaneme se k tomu dál ještě. Její manžel je současný státní tajemník pro evropské záležitosti při úřadu vlády Aleš Chmelař a je také absolventem Sorosovy londýnské školy, kde se poznali. Názorově je jako ona kovaným Evropanem. Europokruskářskou agendu tlačí v obecně prospěšné společnosti Fórum 50%, který je členem správní rady. A Fórum 50% je opět placeno ze zahraničí, částečně z našeho rozpočtu. I tato organizace, stejně jako Oranžový klub jeho manželky, si klade za cíl prosazovat spravedlivé zastoupení žen ve veřejném životě. Samozřejmě oba jsou členy Aspen Institute Central Europe v pražském odnoží, to znamená v Bakalově odnoží. To je jako třešnička na dortu. Takže my jsme před půl rokem, více přesně než před půl rokem, hlasitě velmi odmítli dosavadní politiku ČSSD reprezentovanou Sobotkou. Politiku devotní střízlivosti k Bruselu a bezpodmínečnému podřízení cizáckým našemu národu nepřátelským zájmům. A výsledek? Sparta je, kterou nastolicovaní občané poslali na střídačku, máme ve vládě 5 ministrů. Samozřejmě jedna sesly zatím volná, ale stejně mají sociální, to znamená ten ministr zahraničí. A teď místopředseda vlády Hamáček je přesvědčením ne sobotkovější než sám Sobotka. A Hamáček, tomu se dlouho v Praze přezdívá právě pro vstřícnost k islámu, kterou se vůbec nezakrývá, tak se mu přezdívá Al-Hamádia. Na zahraničí se stále pokoušejí sociální protlačit Pocheho, což je taky Aspen Institute a ten je financovaný Bakalou samozřejmě. A, takže z těch lidí, kteří jsou v Aspen Institutu, to je odnož nového světového řádu, ten pražský odnož je ta pražská odnož, kde je třeba Madeleine Albrightová členkou, tak je samozřejmě velice štědře sponzorovaná právě Bakalou. A je jasné, koho asi budou ti ministři poslouchat, když jsou v tomhletom spolku. Takže k tomu zopakujeme si to. Socani, vstřícní k Bruselu a nadšení europokrokáři mají ministra vnitra a zahraničí. A to v době trvající hrozby migrace. A já bych řekl, že se zesiluje. K tomu sociální věci, kde se dá tak hezky experimentovat s rodinou, potom zemědělství a kulturu. A to může být výborný trichtýř k nalévání europropagandy občanstvu. Tyto ministry, tyto ministerstva. Proto je ten Hamáček tolik chtěl. A k tomu ministerstvo vnitra, no to, aby si zametli pod koberec OKD a všechny svinstva, do kterých jsou sociální namočení. Takže posty, víme, kde Bakala získal, on má velký, velmi úzké napojení právě k domu Rothschildů. Takže proto to sponzorování Aspen Institutu. Tak, posty ve vládě jsou obsazovány lidmi, vážení, kteří jsou zřejmě loajální více k Evropské unii a nadnárodním organizacím, než k zájmům občanů České republiky. Toto všechno jsme si způsobili těmi volbami. A teď se divíme, že stále více občanů mluví o defenestraci. Já jsem taky proti takovýmto činům, protože jsem přesvědčením demokrat. Nicméně ona ta defenestrace v tom středověku své plody přinesla nakonec. Takže teď je na nás, na občanech, zdali opět podlehneme tomu vábení ANO a různých takových Aspen institutů a těchto lidí, anebo zda budeme opravdu volit srdcem a pro národně a pro vlastenecky. A jenom dnešní informace, které jsem dostal v mainstreamu.
Nadnárodní řetězec Globus vypověděl smlouvu Agrofertu, protože jeho buřty obsahovaly jenom strašně malé procento masa. Agrofert tam dodával buřty plné sojou, plněné sojou, těmi rozemletými kuřecími sajrajty všelijakými, takže Globus vypověděl na dodávku buřtu Agrofertu smlouvu. Tak vidíme aspoň, co nám náš premiér, dnes už s důvěrou, co nám tady cpe do našich žaludků. A to není jenom toto. Tak teď je mu ten telefon. Tak. Dobrý odpoledne, slyšíme se? Slyšíme se, tady Marie. Zdravím, pane Kapale. Já tak nějak jenom navážu na to přímo, co povídáte, když už říkáte o tom, že jaká je to ostuda, tak nadnárodní prostě řetězec Globus, jo? A my víme, že ty nadnárodní, že to není žádná nejlepší kvalita, tak co tady ten Agrofert, který vlastně předkládá s vlaječkama, že dělá české potraviny a takový a všem maže med kolem pusy, no tak to je přece úplně výsměch, že jo? Takže Globus musí peskovat Agrofert, který se tváří, že je národní. No to je teda opravdu. To by se mělo nějak víc prostě jako rozmáznout na veřejnosti, jo? Protože to je opravdu teda ostuda. Dneska jsem to četl, to je jednou čerstvá zpráva. To vím od vás teď jako prvně, no to jako teda opravdu, no tak to na to takhle. No a pak teda jsem chtěla původně zavolat k tomu, že mě je divný právě, teď jsem byla někde mimo trošku, takže to a teď zrovna o tom mluvíte, tak se říkám, tak se to hodí, že mě je divný, že proč pan prezident teda Zeman jako tak nějak, mně to přijde, že úplně tak lážo plážo a že jako nic nemá proti tomu, třeba proti tý Maláčový, že jo. Jo, že aspoň, třeba možná, že musí jmenovat, ale prostě, že aspoň nějakou výhradu, že něco prostě, nic jsem neslyšela jako z hradu. Já taky ne. Jo, dokonce to, a to mě teda jako vadí. Ještě řeknu jednu věc, pan prezident. Ano, prezident prohlásil, že tu ministryni Janu Maláčovou bude jmenovat až s nějakým zpožděním. To jsem slyšela, no, tak to pořád byla u mě taková dušička, že jsem si říkala, jestli třeba přece jenom si nechce třeba kazit úplně to léto a že třeba ještě něco jako řekne a že prostě uvidíme. Se k tomu nějak pořád si říkám, uvidíme, jo, ale já je si to myslím, hrozný. Paní Marie, já jsem přesvědčený o tom, že on se postavil proti Pochemu, což by byla daleko, daleko horší. Ano, to bylo horší, to je jasný. On už si nemůže nejmenovat další ministryně, jo, protože to už by se opravdu vystavoval velkému, ale velkému tlaku. Ale to je přesně ale nějak to aspoň sdělit těm lidem. Já, jako mě třeba tohle bylo jasný hned, jak oni řekli to jméno a co a jak je zač trošku, tak takhle my, co jsme zaměřený, tak hned po pár slovech jenom z té televize normální jasně sdělovací prostředku to prostě musí být jasný, že jo. No, odkud ten vítr fouká. Jinak přece ona vlastně, vždyť je to ale právě i proti tomu, protože ona tyhle ty univerzity, to všechno podporuje Soros, že jo, vlastně. Ano. A Soros podporuje Bakalu. To znamená, že tam máme zase, přestože pan prezident chudák, která bojuje proti tomu Bakalovi, my všichni, že jo, a má se tady odsoudit OKD všechno. Dneska hlásili, že Telička nechce vypovídat. Jestli jste to jsem jenom zaslechla v rádiu v autě, že hlásili, že nechce a že to odůvodnil tak, že prostě by k tomu, že k tomu nic neví, takže by k tomu vlastně nepřinesl žádnou zprávu, takže je to zbytečný. Ale řekli tam teda dovětek, že se budou nějaký, já nevím si, poslanci nebo kdo se bude snažit, aby ho mohli zbavit jako mlčenlivosti, jo, jestli se jim to podaří, já nevím. No, protože je europoslanec, že jo, vlastně. No a takže tady tím Bakalou máme zaděláno a pořád se toho taky nemůžeme zbavit. Nejenom, takže je to tady zababišováno, zabakalováno, ano. Je z toho, je to hnusný, že jo? Je. Je to tak. Je, ale všechno, paní Marie, všechno si udělali lidi. Protože kdyby lidi se informovali, kdyby nevěřili mainstreamu, kdyby nevěřili tomu, že je chudák, že udělá pořádek, tak to tak nemuselo dopadnout. Ano, a to si mi říká, jako, že tady je to s tím Bakalou spojený, třeba ta Maláčová, tím, že je to přes toho Soroše a tyhle ty věci, že jo, ty eurofondy a všechno. A vůbec jako teda tyhle ty neziskovky a tak, to všechno, tyhle ty podpory, ale ještě tam může možná být, ale to už nemám nějak ověřený, jenom to jméno Maláčová,
když vlastně Maláčova může být třeba z té rodiny, to jenom říkám domněnku, jo, že vlastně Maláčovou si vzal Bakala, že jo, takže může to být třeba sestra, sestřenice. Nevím, já jsem taky to nevypátral nikde. Ale to taky nevím, to no. Nevím, to ani jsem potom nepátrala, jenom mě to už navodilo i tohle, ale nehledě na to jméno, jako, který taky to, takže ona je s nima spojená taky těma přes ty Sorosovy fondy a přes tyhle ty školy a to. No. Tak to jsem chtěla říct, no. Je to nejnebezpečnější vláda snad tu, kterou jsme tady měli. A že jsme tady od toho listopadu měli vlády, které stály za prd. No právě. Takže to se člověku úplně to... No. Tak budu poslouchat tak nějak. Tak děkuju mějte se. Zatím a... Ano, hezký den. Naschledanou. Tak a já tady jsem dostal teď informaci o tom, o tom žít Brno, jak jsem hovořil. Takže tady mi píše Štěpán, že slyšel, že naše vláda vydává pobytová víza pro vetřelce, aby nemuseli mluvit o přijetí migrantů. Takže oni dostávají pobytová víza jako turisti. A to odpovídá tomu, proč jich tady je tolik. Že zatím prý bylo vydáno, a to nemám ověřené, 150 000 dokladů totožnosti jako turistické pobytové vízum. Tak nevím, že bychom jich tady měli 150 000, to se mi zdá trochu nadsazené. Ale tady je otázka, proč Babič kategoricky neodmítne přijetí jediného migranta, podobně jako Polsko a Maďarsko. No, protože musí poslouchat paní Merklovou, protože musí poslouchat Evropskou unii, protože tam má velké podniky a pokud by byl neposlušný hoch, tak by ho zničili, totálně by ho zničili, tak, že by ho nejenom zničili při podnikání v Evropě, ale zničili by ho totálně i tady v Česku. A to mi věřte, že to dokážou. Vždyť za nimi stojí Rothschildové a peníze dokážou vše. Dále ještě mám podle pana Štěpána informovat naše posluchače v Brně a že se blíží komunální volby a částečně i ty do třetiny senátu, tak aby si pořádně rozmysleli, koho volit. Například píše v Brně Sebranka na magistrátě, Žid Brno a další provádí vlastizrádnou činnost. Například všech 11 radních hlasovalo pro přijetí tlumočníků z arabštiny na úřady. Takže 11 radních v Brně na magistrátu hlasovalo pro arabštinu. Přičemž nikde jinde v Evropě se to neděje, protože všude mají nějaký předpis, že ti lidé musí umět tu řeč. A je to směšné, protože si vemte, když jste někde v cizině a nedej bože se vám stane nějaký malér a musíte jednat z úřady, tak tam se s vámi nikdo než tou řečí té které země, maximálně tak anglicky, nebaví. Takže tady to je horší. Tady si máme i arabské tlumočníky a platíme si je my všichni z našich peněz. Tak, dobré odpoledne, další telefon. Dobrý večer, přeju, tady Viktor z Opavy. Zdravím. A já volám z kamionu. Já jsem právě už minule psal vám, že jestli bude jen tak chtít, jo, tak se mi ozve, že by se taky syn rád viděl. Já jsem byla i na setkání vlastně příkladně, jo, a se spolu mluvili, ale nevím, jsme si dali bez kontakt, takže bych byl rád, kdyby nevím, jestli mu poslat moje číslo, nebo jak, nevím, jak to udělat, ať mi zavolá. Tak, Viktore, bude... už si ho tady píšu, vaše číslo. A hned po pořadu ho budu posílat Jendovi Sopavě, on vám určitě zavolá. Jo. To číslo, ze kterého voláte. Ano. Ještě další věc, ohledně těch voleb. Já jsem se taky rozhodl, že půjdu do kandidátky, nebo že se napíšem do kandidátky v mojej obci. A je tam taková věc, jo, jak se člověk s lidma baví, tak jsou takové hlavní argumenty vždycky. A co ty s tím uděláš? Ty budeš takový samý, jak jsou oni. Jak přijdeš k těm funkcím nebo něčemu, tak budeš dělat to samé. A já říkám, no právě, že to právě nechci. Já mám nějaké svědomí, celý život něco říkám, jo, a bojoval jsem taky vlastně, podepsal jsem několik věd a všechno možné, vlastně, já jsem ročník 68, že?
tak jsem byl na mesa, tak jsem taky vlastně zažil převrat a všechno a byl jsem na vojně a měl jsem s tím menší problémy a prostě mám své přesvědčení a když tam, kdyby se dostal k jakému koritu nebo k čemukoliv, tak si myslím, jako když se člověk říká, nikdy neříkej nikdy, ale myslím si, že bych prostě takový nebyl. Už jenom z toho, co vidím, ten hnus, co vlastně je, jo, právě, no, takže... Takže já vám to, jenom no? osvětlím. Víte, oni si lidi pletou pojmy s dojmy. Oni si myslí, že jakmile se člověk dostane do jakékoliv zastupitelské funkce, tak co s tím uděláte? Pokud totiž by SPD tam v té vaší obci uspělo a pokud by nebylo součástí vládnoucí koalice, tak jako opozice, která má míň hlasů, toho neudělá vůbec moc. Tam musí opravdu se snažit přesvědčovat, argumentovat tu koalici a občas se to povede. Já jsem nikdy nebyl v koalici za celý ty volební období a přesto se mi podařilo něco prosadit. Takže to vysvětlovat těm lidem, že pokud bude ta SPD kandidátka tak silná, že vyhraje volby, pak to bude jenom na vás, na těch zastupitelech, jak to v té obci bude vypadat. Pokud budou slabí a budou v opozici, tak toho nezmohou moc. Stejně tak, no, jako ten Tomio, jak je v opozici s 22 poslanci ve sněmovně, dávají zákony, dávají návrhy, ale teď ta koalice ANO, ČSSD a KSČM jim to nepustí. Přesně, ale tam u nás tam vlastně budeme kandidovat jako nezávislí, jo, tam vlastně není SPD, když já je podporuju a vlastně... Ale, ano. Jsem tam vlastně i v volební komisi a jako za SPD a všechno. Tam je 15 černé zastupitelství, jo, a je tomu dělané tak, že tam vlastně od roku 89 je pořád stejná starostka, místo starosta se střídají, prostě je tam taková, jak se říká, švagr partie, jo. Ano. Chcem to prostě rozbít, jo, a chci zkusit něco nového, jsou tam mladí lidi. Já sice jsem přes týden pryč, jo, ale říkám, jdem do toho, zkusíme to. Ale hlavně říkám, ten argument je vždycky o tom, jo, že všichni ti chytrolíni říkají prostě, jo, v té hospodě, jak jsou ožrali, tak všichni mlkají, že ty by si dělal to samé, jako jak se dostaneš prachu. Já říkám, no prostě, dělat to nesmíš. A já si myslím, že to začíná od spodu. Od spodu. Ano. Od té vesnice udělat pořádek. Jinak nebude nikdy pořádek. Ono to, ano, záleží takhle. Ono to je, jde to od spodu, změny by se měly dělat od spodu, ale ryba smrdí od hlavy. Takže tady ty volby, ty byly na podzim, ty jsme tedy jako národ projeli, jako tystí opravdu vlastenci, ale tady v těch komunálech bychom měli ukázat právě těmhle těm, že si to nenecháme líbit. A jak to potom na těch obcích si to uděláme, takové to budeme mít. Záleží na tom, jaké tam budete mít vybrané lidi a ti lidé by měli být slušní a měli by právě se snažit ten zatuchlý rybník trošičku vyčistit. Ano. Otevřené to prostě, aby byli informováni, aby bylo všechno veřejné. Ano. Já jsem měl reklamy na svojím plotě, všechno prostě, jo, a snažil jsem se, ale bohužel mladí lidi volí Piráty, nenechají si to vymluvit, prostě, jo, to je hruza, jako. Já už nebudu zdržovat, ještě posílám pozdrav Václavovi, jo, Kamenákovi, mojemu kamošovi, už tě poslouchá, tady na dovolené. Mějte se krásně, pane Kapal, a držím palce, Já vám držím taky palce, abyste uspěli ve volbách, a jenom upozorňuji, připravte se na to, že to vůbec není lehké. Já to čekám, já to vím, osobně to vím, protože vidím teďka útoky na mě, jo. Já jsem byl vítat naše osvoboditele, jak jeli Českou republikou v Bohumíně, byl jsem dokonce v televizi jsem byl, na Nově, na Primě, jediný jsem tam protestoval s nastříkaným plakátem, mám fotky a i video. A jak ohlas, ten ohlas, my se moc nedovolili nic říkat, ale ten ohlas, jo, proč tam jezdíte, jako, co vám o to jde, že to jeli Američany, jo, a já říkám, vy tady jenom kecáte u piva a neděláte vůbec nic. Přesně tak, vůbec to nic. Jsme Češi, ano, Češi kecají hlavně u piva, máte pravdu.
Dobře, mějte se krásně, pane Kapál, a držím taky, palce všem. Taky, mějte se hezky, naschle. Tak teď tady podíváme se na SMSky, abychom taky nějaké vzali. Takže tady to mi, jo, že jsem zmeškal, tak tady mi poslal SMSku. Dobrý den, pane Kapál, chtěl bych opravit paní volající ohledně Globusu a Babiše. Globus má v rámci supermarketu nejlepší pověst, co se týče uzenin, ty, co si vyrábějí sami. Ostatní kupují od Agrofertu, Léko a tak podobně, což potvrdili i v pořadu Peklo na talíři na serveru Stream. Myslím, že Globus je jediná firma, která si potrpí na kvalitu, a proto také Babišovi zboží vrátili. Pavel Řezniček, Karlovy Vary. Ale Pavle, my jsme nenadávali na Globus. Naopak, já jsem jenom říkal, že Globus vypověděl tu dodávku a snad i smlouvu Agrofertu, protože tam posílal pančované busty, kde nebylo zaprvé deklarované množství masa a za druhý vůbec to neodpovídalo i našim špatným normám. Ano, já o tom vím, já jsem se o tom taky bavil. Globus má dokonce vlastní jatka, dělá si vlastní maso, takže co se týče masa, tak Globus je snad jediný řetězec, který má, co se týče masa, opravdu kvalitní české maso. A pokud byste někdy si šli koupit maso do Globusu v Letňanech, tak vám řeknu, že vepřové maso, tam je vypěstované, vychované ty prasátka, které tam jsou dováženy, které se tam hned zatím zavíjejí, tak jsou z velkostatku Horních Počernic. Tam mají monopolní dodávky, takže to je opravdu české a čerstvé vepřové maso v Globusu v Letňanech. Jestli to přozvádějí ještě někam jinam, to nevím, ale vím, že od toho právě od toho pana velkostatkáře vím, že to dováží právě do Letňan. Takže ano, Globus je jeden z mála řetězců, který dbá na kvalitu. Tak máme tady další telefonát, zdravím. Haló? Můžete hovořit. Je to pan Kapal? Ano. Dobrý den, já vás zdravím, zdravím celé studio. Tady je Zdeněk Severní Morava. Zdravím. Já reaguji, pozdravím jednu z Opavy, já jsem taky z Opavy a měl bych zájem, tak jak ten předešlý posluchač, jako včlenit se do rodiny SPD, protože jsem tvrdý zastánce pana Okamury a chtěl bych prostě se podílet na jeho politice, a i když nejsem členem, tak nevím, jak to udělat nebo jakým způsobem se s ním spojit. A ještě bych měl dvě takové základní věci. Nemůžu pochopit, my jsme kritizovali Hermana a Bělobratka, že šli na sraz sudeťáku, ale pan Posselt má přímo kancelář v Praze, kde tyto sudeťáky tady podporuje, kde nám narušuje naše tyto a bojuje proti Benešovým dekretům. Jak je možné, že nikdo proti tomu neprotestuje, ani prostě z poslanců, ani ze senátorů, ani pan prezident. A další ještě věc by měl k panu prezidentovi, že jako vrchní velitel aspoň neprotestoval proti vyslání vojáků do Pobaltských republik, protože do Moskvy jel na prostě jako smutečně, aby jako dal hold padlým vojákům sovětským, kteří osvobozovali tady naši republiku, a pak tam vysíláme naše vojáky, jinými slovy, svoboda šel z Buzuluku do Prahy a my jdeme z Prahy na Buzuluk. Čili to bych měl k tomu. Takže zdravím vás všechny a děkuji vám za práci, kterou provádíte. Nashledanou. Nashledanou. Já bych jenom k tomu dodal, že telefon pana Zdeňka pošlu Jendovi, aby se mohli sejít a popovídat si. A za druhé, co se týče pana prezidenta, tak on nemůže proti tomu vyslání moc protestovat, protože on byl premiérem, když jsme vstoupili do NATO,
a za prezidenta Václava Klause a jenom chvilku po tom, co jsme byli jako členi NATO, tak povolil, jako premiér země, povolil přelety naťáckých bombardérů přes naše území a ty potom bombardovali Srbsko, především Srbsko. A jenom takovou maličkost, vy, kteří neposloucháte čtení o druhé světové válce, tak tam jedna spisovatelka přirovnala nankingské znásilňování k tomu, co se dělo v jugoslávské válce. I tam bylo 80 až 100 tisíc srbských žen znásilněno při tém konfliktu muslimy. Muslimy, jugoslávskými muslimy, především kosovskými Albánci z UČK a dalšími. 80 až 100 tisíc žen tam při té jugoslávské válce bylo znásilněno srbských žen. Tak to jenom na to. Tady mám doporučení Globus na Zličíně, pepřovej špek jak másličko, jinak samozřejmě podporuji regionální živnostníky Pavel Řezníček. Tak fakt je ten, že my to, do toho Globusu moc nechodíme, protože my chodíme k Řezníkovi tady odsud, takže, ale vím o tom, že v Globusu mají dobré, tak až budeme někdy na Zličíně, takže se tam zastavíme a podíváme se do toho Globusu a já mám rád pekáčky, tak si je koupím a ochutnám. Tak tady píše další, že také kandiduji do zastupitelstva města Brna a doufám, že vypráskáme hnutí Žít Brno a další vlastizrádné strany. Takže to píše, mám takový dojem, že to je Leoš Budský. Takže pane Budský, já vám přeji, abyste uspěl v kandidatuře a ty vítače migrantů a prosazovatele těch her, které tam dávají, to opravdu bych chtělo vypráskat. Budu vám držet palce. Tak teď mám tady informaci o tom, možná mnozí z vás už to víte, ale já si myslím, že je to potřeba říct. Tak za prvé, já nemůžu přijít na jméno panu Václavu Klausovi staršímu kvůli jeho zlodějně, kterou nazval privatizací, při které bylo rozkradeno mezi 2 až 3 biliony korun z majetku celého národa, tedy Československa. Na druhou stranu, on má velice negativní postoj k Evropské unii. Pravdou také je, že za jeho 10letého vládnutí na Pražském hradě tam nevisela vlajka Evropské unie a jakmile se poprvé dostal na hrad Miloš Zeman, taky tam pověsil. Takže to jako v tomto případě jsem byl spíše na straně Klause. Ale znova říkám, nejdřív nám vykradl 2 až 3 biliony korun. Ale píše tady, a on je člověk, Václav Klaus patří mezi takzvané insidery. To jsou lidé, kteří dostávají informace od různých takových skupin, které nejsou nikde vidět a jsou to informace, které jsou velice pravdivé. A on, když tady říká, že podle deníku Tageszeitung, tak to je jeden alternativní deník, tam psal, nebo Klaus to naprimně inzeroval, že to tam bylo napsáno, že je tlak Berlína, velký tlak Berlína byl na Babiše. Angela Merkelová nejenom, že zablokovala navrhovanou koalici prezidentem Zemanem, ANO, KSČM, SPD, ale dokonce zablokovala jmenování italského ministra financí, který byl známým a je známým euroskeptikem.
A on, když Matteo Salvini, je to ze strany Lega, jmenovalo se to Lega di Nord, tedy Liga Severu, teď už je to jenom Liga, tak on se netajil tím, že on by jako ministr financí podnikal kroky k takzvané duální měně, tedy že by znovu zavedl platby lirou a ponechal by i euro a postupem času by se od eura oprostil a zanechal by si čistě národní měnu, tedy liru. A to je jenom proto, že pokud máte svoji národní měnu, tak můžete korigovat dluhy, korigovat tu ekonomiku různými pohyby kurzu. A proto ho Merkelová zablokovala a stejně tak se chová k Alternativ für Deutschland v Německu, tedy KFD. A když měl Babiš od prezidenta návrh, aby udělal koalici s SPD, Tomia Okamuru, tak v podstatě Merkelová vyvíjela ohromný nátlak na Babiše, aby to opravdu nedělal a dokonce mu prý pohrozila tím, že by nemusel dostávat dotace a výhody při svém podnikání v Německu. A já jenom podotýkám, že v Anhaltsku má největší fabriku v Evropské unii na výrobu umělých hnojiv a chce monopolně ovládnout trh s touto komoditou. A právě tam ten vliv ty Merkelovy byl největší. Ona třeba, ta Merkelová, ten italský kandidát na ministra, ten euroskeptik se jmenoval Paolo Savona a italský prezident Sergio Mattarella, který je také poslušný tajtrlík Evropské komise a Angely Merkelové, tak v podstatě ona zatlačila na toho Mattarella, italského prezidenta, a on toho Savona nejmenoval. Takže podobně stejně nemohl být koaličním partnerem ANO Tomio Okamura SPD, protože by samozřejmě Agrofert v Německu šel na buben. Tak tady jenom se uvádí, a to říkal pan prezident Klaus, že Merkelová dokopala Babiše k ČSSD způsobem, který dosud česká politika nezažila. Není proto divu, že ČSSD císka Rostova šokolovala i prezidenta republiky Zemana, když Lidový dům, že chce Pocheho, který je zastáncem migrace. Ale to se už Zeman postavil, protože to už z něj dělali moc velikýho blbce a to Zeman nemá rád. Takže stejně tak Babiš nechtěl, aby ČSSD obsadilo ministerstvo vnitra, protože se začne zametat pod stůl kauzy namočené ze sociální demokracií, kterým jsem chtěl pomstit, především Sobotkovi, ale jakmile zavolala Angela Merkel, tak Babiš okamžitě otočil, jako když se vypne rádio a pustí se jiná stanice, protože musí poslouchat. Takže myslíte si, že náš premiér bude vládnout pro prospěch České republiky? Pro prospěch českého národa? Pro prospěch českých občanů, českých lidí? Ani náhodou. Andrej Babiš bude na slovo poslouchat Angelu Merkelovou, která poroučí Evropské komisi, protože tam musí být předseda opilec, aby se do ničeho nemontoval. A já jsem prohlásil po volbách, že do roka a do dne všichni voliči Andreje Babiše budou plakat krvavé slzy. A nedávno jsem prohlásil, že tím, jak se staví vstřícně k migraci, takže všichni voliči hnutí ANO budou mít v budoucnu, a nebude to dlouho trvat, ruce krvavé od
budoucích obětí migrantů. Protože je jenom otázka času. Už máme díky migrantům 4 mrtvé. 4 mrtvé. Ale ani jednoho tady u nás. Takže je jenom otázka času, kdy se něco takového stane i tady. A to jenom proto, že jsme si zvolili jako národ, bohužel já ho nevolil, člověka, kterému je osud České republiky naprosto ukradený, protože k ní nemá žádný vztah. Takže takhle asi to je, takhle to je asi udělané v té Evropské unii. Tak máme tady další SMSky. Dobrý den, pane Kapale, z Babiše nadšená vůbec nejsem, ale co jsou ve vládě teď ministři ČSSD, tak to jsme v situaci obdobné i horší, co jsme tu měli v minulé vládě. Navíc mají důležitá ministerstva. Je to hrozné. Vážím si toho, že jste ještě podpořil Okamuru v komunálních volbách svojí kandidaturou. Přeji vám zvolení a k tomu hodně síla zdraví. Škoda, že nejde do komunální politiky některé ze spousty úžasných hostů Svobodného rádia. Ivana z východních Čech. No, ono, víte, jestliže člověk je v tom zastupitelstvu a jestliže přísahá, že bude podle nejlepšího svědomí a vědomí hájit zájem obyvatel občanů, tak je to mnohdy velmi, ale velmi náročné. A ti, kdo mě znají z města, tak vědí, že se za to peru celá léta a budu se prát, když už jsem se na to dal, i když jsem opravdu nechtěl a bránil jsem se hodně dlouho, až na poslední chvíli jsem uznal, že SPD tam musím pomoct, když tam tu možnost mám. A když někdo je jediný, kdo by to tam mohl vytáhnout, no tak prostě musí. Takže jsem do toho šel. A bude záležet na tom, jak bude to zdravíčko, protože přece jenom už nejsem nejmladší a mám takový dojem, že pokud bych byl, nedej bože, zvolen, tak asi budu nejstarším zastupitelem ve městě. Tak, další SMSka. Takže opravdu se omlouvá pan Budský, on se zapomněl podepsat, ale já jsem se podíval na SMSky dopředu, protože tam podpis byl. Mezitím tady volalo několik lidí, takže ty, kteří se nedovolali, tak mají teď možnost, aby zavolali, abychom, protože teď momentálně nikdo nevolá. Jakmile někdo volá, tak už nemá smysl volat, protože to nejde, že jo? Takže já jenom prosím, aby se volalo. Ono to má zpoždění, to vysílání. Tak teď můžete volat, tady mám 6 nepřijatých hovorů, tak můžete volat teď, bude na vás dostatek času. Tak a už někdo volá a Franta, tak já ho vemu. Franta, ještě jednou dobrý večer. No, tady ještě jednou Franta Kabrna. Já jsem k těm dotacím, jo. Já jsem samozřejmě odpůrce členství v Evropské unii, tvrdím, že nás to velice poškozuje. Navíc víte, že já pořád říkám, že kdyby se nekradlo a neprošustrovalo spoustu peněz, takže je na důchody a na spoustu jiných věcí. Teď tady byl článek na Parlamentních listech, kde francouzský ekonom Thomas Piketty, tuším, že se tam je, uvádí, že... Já ho znám, Fanda, ano. Společná Evropa, ten článek znáte, nebo ano, Pikettyho? Znám oba. Oba. A já jsem si právě z toho článku vytáhl šokující věci. To mě jako velice zarazilo, že podle oficiálních statistik Eurostatu bylo z České republiky od roku 2010 do roku 2016 na dividendách v uvozovkách odkloněno 7,6% HDP. V absolutních číslech to znamená, že z naší země za tu dobu odešlo 2 biliony 252 miliard korun, zatímco ve formě evropských dotací se nám za stejnou dobu v uvozovkách vrátilo 1,9% HDP, to dělá
563 miliard korun. Takže Česká republika je tedy v mínusu 1 bilion 689 miliard korun za 7 let. Roční minus dosahuje 241 miliard korun. Tak ať mi nikdo neříká, že je pro nás členství v Evropské unii výhodný. Možná pro nějaký jedince, ale pro Českou republiku teda rozhodně. A to ještě pan Piké, to je ten ekonom, zapomněl na jednu věc. On tam vůbec do toho článku nezapočítal povinné platby do spolku NATO. Takže my, kdybychom zaprvé zdanili veškeré řetězce tady, aby si nemohli převádět zisky do zahraničí a vyvádět peníze, kdybychom vystoupili z Evropské unie a z NATO, tak máme náš národní dluh 2 biliony korun, tak máme za 2 roky zaplacený. A potom bychom mohli mít důchody ve výši 20-25 tisíc, ale právě proto bychom museli mít vládu, která by toto chtěla. A my tu vládu zatím mít nebudeme a nikdy jsme neměli. Bohužel. A jinak o tom už Franto hovořil i Karel Janko, o tom hovořil i Martin Kunštek, že v podstatě my více dáváme do Evropské unie, než se nám vrací, a od roku, myslím, 22 už bude Česká republika, pokud tam v té době ještě budeme, tak bude čistým plátcem. To znamená, že už nebudeme dostávat žádné dotace, pouze budeme platit na další nové státy, které Evropská unie chce přijmout. A pak bychom na tom byli ještě hůře, než jsme teď. A přitom se tam píše, že teď jsme na tom nejhůř z těch států, co jsou v EU. Ano. My jsme totiž měli nejhorší vlády. Nás tady díky té Klausově privatizaci rozkradli strašně moc, nejvíc ze všech postsocialistických států, a my v podstatě už nevlastníme vůbec nic. A to si ty ostatní státy, ať už se jedná o Maďarsko, o Polsko, ale i o kupodivu, i o Bulharsko a tak dále, tak si to nenechali líbit. My jsme měli vlády, které nás totálně prodali, totálně vykradli. Takže je to hrozný, ale je to tak. Co si volíme, to máme. Tak dobře, ještě něco? Ne, díky, mějte se. Mějte se hezky, naschledanou. Tak já se jenom tady podívám. Poslal mi sem jeden náš posluchač mi poslal, to je hezký, jen poslouchej a přemýšlel. Martin Koller je vojenský analytik, inženýr, diplomata, podplukovník v záloze. Studio Beta živě, Martin Koller a jeho zžíravé komentáře dnes 23. července 2018 19-21. I adresa svobodneradio.cz. Takže panu posluchačovi bych poděkoval, že mi poslal upoutávku na dnešní večerní pořad s Martinem Kollerem. Děkuji. A on to na to neposlal jenom mě, poslal to všem známým, a jich tam opravdu hodně. Takže děkuji za to, že naše pořady takhle prezentuje. Tak a teď tady mám informaci o tom, že, a to by bylo spíš do zpráv, že na Donbasku a Lugansku tam působí zvláštní jednotka NATO. Ale to si nechám zase na pořad, a protože i podplukovník v záloze Ivan Kratochvíl, který velí vojákům v záloze, tak mám dojem, že teď někdy koncem
července se bude vracet právě z Donbasu. On byl teda nejenom na Donbasu, on se byl podívat i na svou milovanou Sibiř, jak říkal. A takže já ho chystám začátkem srpna zase pozvat do vysílání a o tom bychom si právě o tom, co se děje na Donbasu, tak bychom ho pozvali a popovídali bychom si to pro vás samozřejmě. Tak tady ještě jednu věc tady mám a to, že zase se vraždilo na západní Evropě, zase se i v Americe. Víte, já mám ohromný strach z toho, že to k nám přijde taky. Protože pokud se nebudeme bránit, tak jako se nebránila západní Evropa, a necháme si je sem nalíst, tak dopadneme jako oni. Já jsem dostal mail od jedné mladé dámy, která je z Londýna, která tam studuje, a představte si, že ji tam obtěžovali migranti, ještě jela s kamarádkou taky češkou, autobusem, obtěžovali tam migranti a když se spolu domluvali česky, tak řidič toho autobusu, to byl nějaký Ind, tak zastavil a ty dvě češky vyhodil. Když se ho ptali proč, takže nepotřebují, aby tam byla východní svoloč. Oni mu nevadili migranti, oni mu vadili češky. Takže takhle se na to koukají v té Anglii. A jednu věc, já jsem o tom začal hovořit minulý týden, nedohovořil jsem to kvůli telefonátům, takže se k tomu vrátím. Dostal jsem dotaz už na minulý týden, na minulý pořad, jak bych definoval pseudovlastence a vlastence. Já nehodlám. Pseudovlastenec je člověk, podle mého názoru, který o tom jenom hovoří, ale který to tak necítí a který se jenom veze na té vlastenecké vlně, když je ohrožen naše existence v podstatě a hodlá z toho vytřískat pro sebe nějaké výhody. Je jedno, jestli jsou to výhody politické nebo finanční, ale výhody. Když to na druhou stranu pravý vlastenec, ten to dělá proto, že miluje svoji zemi, že má rád náš národ a nehledá a nečeká za ten postoj nějakou odměnu, nějaký vděk. Zkrátka dělá to proto, že to tak cítí. Načež jsem dostal dotaz, prosím vás, co to je vlastenectví? To se těch pár kostelů, co nám tady zbylo, kvůli tomu se máme prát, co pak je můžu prodat, ty kostely, tak na co mi jsou? Co z toho z ty vlasti vlastně vůbec mám? Já jsem říkal, víte, pro mě je vlast široký pojem. Já když jdu na dušičky, na výročí, na hřbitov, tak tam leží můj děda, legionář František Kratochvíl, který si prošel sibirským gulagem za východní frontou za první války, potom byl francouzský legionář, byl čtyři medaily dostal, byl asi pětkrát zraněn a ten mi vždycky říkal, víš, chlapče, jsi byl malý kluk, my jsme neměli svou zemi. Nám poroučili nějaký Rakušáci, Maďaři. A najednou nám se naskytla šance mít vlastní zemi a spravovat si sami. A my jsme do toho šli, my jsme za tu naši zemi, na tu vlast, jsme bojovali, krváceli. Byla, říkal, druhá světová válka a on se zase zapojil, aby bránil svou vlast. Málem to nepřežil. Měl štěstí, přežil to.
Tak to je moje vlast. Ten hrob, kde leží můj děda, kde leží moje babička, která byla sestra básníka Jana Machara. Svatopluka, abych to řekl cechlý. Další věc. Leží tam má matka, která mě vodila na procházku a ukazovala mi, jak je krásná příroda na jaře. Chodili jsme na takovou louku. Ta louka to byla paleta barev. Jako dítě si to pamatuju, že se mi to strašně líbilo, jako koberec barevný. A ta moje máma mi říkala, moje maminka mi říkala, lehni si do ty trávy. Tak krásný poležení nemáš ani v posteli. A my musíme dělat všechno, proto říkala, abychom si tuto krásu ochránili. Leží tam i můj otec, který za války jako mladý kluk byl v odboji, byl totálně nasazen, utekl a před koncem války z Německa po strasti plné cestě se dostal, opravdu se mu podařilo se dostat do Prahy a pak se do té doby, než vypuklo pražské povstání, skrýval v takovém úkrytu ve sklepě, aby ho, protože kdyby ho chytli, tak ho popraví. A největší paradox je, že po 48. roce se nechtěl dát do komunistické strany a tak jim to řekl a dostal 15 let Jáchymova. Ten tam taky leží. Potom mám dcery, který jsem vychovával, kterým jsem říkal pohádky, který jsem vyprávěl o historii, o mýtických knížatech českých, kterým jsem vyprávěl o kněžně Libuši. Bral jsem je na výlety, na staré zámky, hrady. A vždycky, když jsme jeli, tak jsem říkal, podívejte se, holky, ta naše země je tak krásná, že kdybychom měli ještě kousek moře, tak to bude nejkrásnější země na světě. Mám vnuky, se kterými jsem jezdil, a vnučky, se kterými jsem jezdil na kolách po té naší krásné zemi. Jezdili jsme po lesích a jezdili jsme hodně daleko. A vždycky jsem říkal, podívejte se, jak krásně voní jarní les. Jak sladce voní rybník před deštěm. Mám pravnuky, pravnučku a pravnuka. A jak svým dětem, tak svým vnukům i pravnukům bych já chtěl tu naši krásnou vlast předat tak, jak i moji předci předali mě. A je mi úplně jedno, jestli tady bude vládnout ten nebo ten. Jestli se jedná o tuhle tu krásnou naši vlast. A pak jsem ještě vyprávěl jednu věc. Když jdu takovým lesíkem na procházku, pravda, už je to velmi málo kdy, tak na té cestě stále ještě stojí bříza, vážení. Pod tou břízou jsem jako študák prvního ročníku gymnázia před drahně lety políbil svoji první lásku. Kdykoliv potom jsem šel kolem tohoto stromu, kolem té nádherné břízy, tak jsem si na to vzpomněl. Kdybych 100 let žil a po 100 letech, kdybych šel kolem toho stromu a ten strom tam byl, tak si na to vzpomenu. To je moje vlast. To je moje mládí. To je moje dospělost. Aří. A tu vlast, kterou jsem dostal nádhernou, tak udělám všechno proto, abych ji stejně nádhernou a stejně svobodnou mohl předat svým nástupcům, svým dětem, vnukům a pravnukům. Tak
takhle já cítím vlastenectví. Tak k tomu jsem se chtěl vyjádřit, když jsem dostal tu otázku, jak já cítím vlastenectví. Nejsou to funkce. Nejsou to peníze na ty kašlu. Ale je to tady něco, co musí mít každý člověk u své uvnitř, ve svém srdci. Člověk, který nemá otevřené srdce, který není cituplný, který je citově plochý, nemůže být vlastenec, protože nemá tolik lásky v srdci, aby tu lásku, kromě svých bližních, mohl rozdávat i té své vlasti. Takhle to cítím já. Takže, vážení posluchači, zase tady teďka, co jsem povídal, někdo volal, já se omlouvám, takže jestli můžete, tak zavolejte ještě jednou. Tak teď už tady někdo volá. Zdravím, Pepo. Slyšíme se? Slyšíme se. Ano, slyšíme. Den. Zdravím. Dobrý den ještě. Pepa ze severu. Zdravím, vážený pane kapale. Není co dodat, úplně to chytlo za srdíčko člověka. Tohle až chvíli smutný příběh. Takhle se to má cítit. Prostě já nemám co dodat. A já jenom chci poděkovat a říct můj pohled, jak je to se Svobodným rádiem. Protože díky Svobodnému rádiu jsem o hodně v uvozovkách od přátel přišel. Ale na druhou stranu díky Svobodnému rádiu jsem mnoho opravdových přátel našel. A opravdu jich je mnoho a jich mnohem víc, než který mají jiný názor nebo jako opustili mě z těch přátel, a díky i Svobodnému rádiu mi to bezprasně rozstřídilo na Facebooku přátelé. Takže moc krát děkuji celému týmu, jak mu říkáme, celé rodině, a prostě to ani nemůžu vyjádřit, jak vám poděkovat, jo? To ani nejde vám Pepo, prostě. Vy jste zkrátka dobrá duše Svobodného rádia a to je nejlepší dík, jaký můžete udělat. A jenom k tomu, že jste přišel o některé té přátelé. Víte, tak to nebyli dobří přátelé, protože ti dobří přátelé neopouštějí. Ti špatní ano, ale pak to nejsou přátelé. Tak, proto díky Svobodnému rádiu jsem našel opravdové přátelé. Tak. Opravdové přátelé. Tak to je dobře. Takže to je rozdíl. Ano, to je rozdíl. To je rozdíl a velký. Takže děkuju a budu poslouchat i dnešní pozvánku, kterou poslal pan posluchač vám. Všem ostatním, děkuju pana Kolera, dneska v 19 hodin. Ano. Pepo, my děkujeme, že jste nás věrný posluchač a příznivec a mějte se hezky. Naschle. Naschledanou. Tak tady mi píše Jenda z Opavy, jestli už vím o datum, kdy bude setkání posluchačů a příznivců Svobodného rádia v Dobré. Jenda z Opavy. Jendo, máme v tom malý problém. A to s termínem, protože se vyskytly nějaké komplikace termínové a já jsem přesvědčen, že během následujících 14 dní se to budeme mít vyřešené a během následujících 14 dnů budeme ten termín znát a budeme ho několikrát ještě přes do toho opakovat, aby to opravdu všichni zaslechli. Říkám, jsou tam nějaké problémy, ale vyřeší se to a počítám, že tak do těch 10 dnů, maximálně 14 dnů, to budeme všechno už vědět a budeme to říkat. Teďka nejsem schopen to říct, kdy to bude, protože kdybych řekl jakékoliv datum, tak budu lhát. Tak je, tady mi Jenda poděkoval za slova o vlastenectví. Já vím, že Jenda z Opavy je vlastenec, opravdový vlastenec, protože pro tu naši vlast dělá vše, co je v jeho silách, a já si takových lidí, jako je Jenda z Opavy,
Pepa ze severu a všech vás, dobrých lidí, kteří posloucháte Svobodné rádio a kteří jezdíte na ty srazy, ale i ty, kteří nejezdíte, nemá každý tu možnost, tak já si vás všech velmi vážím a děkuji vám, že nás posloucháte. A ještě jednu věc musím říct, vážení posluchači. Jestliže jsem minulý měsíc si stěžoval, že jsme od vás dostali malé příspěvky, nebo ne, tak, že jsme, my jsme teda nemuseli doplácet, protože jsme tam měli měsíc před, jsme měli víc a my si to šetříme na zlé časy, jak říkáme. Tak tento měsíc vám musím všem, kteří jste nás podpořili, moc a moc poděkovat. Protože jste skvělí a bez vás bychom nemohli vysílat, bez vás by Svobodné rádio nemohlo existovat. Takže Svobodné rádio je symbiotické. My, který tady hovoříme, to děláme pro vás a vy, kteří nás podporujete, to děláte pro nás. Je to krásná symbióza a já jsem přesvědčen o tom, že tato symbióza je i prospěšná pro obě strany. Tak máme další telefonát. Dobré odpoledne. Haló? Slyšíme se, můžete hovořit. Aha, omlouvám se, já nevím, jestli jsem u pana Kapala. Ano, jste u pana Kapala, přímo ve vysílání. Dobrý den, pane Kapala, tady je Míla z Karného. Dobrý den. A sice, dobrý den, už jsme taky spolu hovořili. A já mám jednu otázku dokonce bych měla. Jak se hovoří o té fabrice, já bych pořád tomu říkám v NDR, proč zrovna Babiš ji tam stavěl? Já nechápu, proč on je vlastně cizinec v podstatě. Proč musí v Německu vlastně stavět fabriku? Jo, nerozumím tomu. Vysvětlím velice jednoduše. On tady vlastní Setuzu a vlastní tady další výrobní závody, chemické závody, kde vyrábí umělá hnojiva. A protože měl ambice a chce ovládnout a stát se monopolním dodavatelem těch umělých hnojiv pro celou Evropu, tak musel postavit fabriku co nejblíže těm novým odběratelům. Těm tady u nás a na východ z Polsko. Na jich třeba to, tak to stačí tady, ale on potřeboval do celé západní Evropy a proto mu nabídla německá strana, konkrétně Merkelová mu nabídla státní dotace, státní podporu, Deutsche Bank mu nabídla výborný výhodný úvěr, takže proto tam stavěl tu fabriku, která stála víc jak miliardu euro. Ano. Teď ale musí poslouchat, protože kdyby neposlouchal paní Merkelovou Evropskou komisi, tak by ho, protože za nimi jsou Rothschildové a tyhle ty ilumináti, tak by Andreje Babiše velmi lehce a velmi rychle totálně zničili. A to on nechce. Tak poslouchá. Ano. A čeští voliči, ano, si toto vůbec neuvědomili, protože jim to nikdo na mainstreamu takhle neřekne. Je to smutný, teda musím opravdu říct. Ne? Ale ještě bych měla jenom malinkou poznámku, pane Kapal. Já jsem taky trošku se zajímala tu, o ten její životopis, ona vlastně vyrůstla v NDR a tak dále. O to nejde, ale my víme, že její matka pochází z Polska a je židovka. Merkelová je sionistka v podstatě. Já jenom podle toho ráda strašně poslouchám a zajímám mě samozřejmě veškerá historie a všechno. Ale ta situace taky chápu, že jde jenom o ní. A ona, kdyby v podstatě ztratila podporu jakoukoliv, ona si ji koupí za všechno, tak je konec Evropské unie. Jestli to vidím takhle správně. Víte, já jsem přesvědčený o tom, že éra Angely Merkelové se chýlí ke konci. Ano. Protože ilumináti, kteří jí právě jako NDRačku a ještě komunistickou aktivistku FDJT, tak který tam dostali, ti ilumináti,
tak oni už ví, že je v podstatě vyčpělá, vyhořelá, začíná ano. dělat chyby a tak se domnívám, že se velice brzy dočkáme změny. Ona bude, já nejsem přesvědčen, že vydrží celý volební období a bude vystřídaná někým, kdo nebude tak skorumpován tím migrací, protože oni vidí, že ta migrace už přerůstá v podstatě do občanských válek. Ano, přesně tak. Takže oni tam dají trochu umírněnýho a takový umírněný se tam už teď jeví Horst Seehofer, i když naši posluchači z Německa, který nám volají a píší, tak říkají, nevěřte tomu člověku, ten lže jak Babiš. On něco jiného říká a něco jiného dělá. Takže uvidíme, kdo to bude, kdo vystřídá Angelu. Ale já jsem přesvědčen, že éra Angely Merkelové se chýlí ke konci. Já se to taky myslím, pane Kapal. Výborně. Takže děkuji moc krát a přeji hezký den ještě a posluchačům tak a zase se příště ozvu. Ano, ozvěte. Děkuji hezký den. Pěkně. Také. Naschledanou. Naschledanou, naschledanou. Tak tady jsem ještě dostal materiál o globálních kompaktech. Je to v podstatě další velmi významný promigrační dokument, tentokrát přímo z OSN, z vedení OSN. A zase náš stát, žádný ministr ani prvně se proti tomu neozval. Takže zásadně je proti tomu jenom SPD. A z toho jasně vyplývá, proč musí být SPD očerňováno, proč musí být furt u lidí, kteří neposlouchají alternativu, nečtou alternativu, tak proč musí být tak špatné, protože z něho mají strach. Stejně tak jako z Marine Le Pen ve Francii, kterou teďka žalují a chtěli sebrat peníze, na které má nárok. No, protože chtějí zničit ekonomicky stranu, ze které mají strach. Stejně tak i Matteo Salviniho. Podívejte se, on tam chtěl dát Savona, skvělého ministra, který na to kouká rozumně. Ten Mottarella, nebo jak se jmenuje, tak ten prezident, který poslouchá ilumináty, tak ho nejmenoval. A v Itálii se žádní politici neřvali jako tady Kalousek, když Zeman odmítl jmenovat Pocheho. Tam nikdo neřval, protože ví, že prezident má právo nejmenovat, pokud nechce. Takže se to udělalo jinak. A je to v celé Evropě. Evropa se probouzí. Stále více se lidí začíná bránit tomu nátlaku a té vlně migrantské. A potřebujeme, aby všichni v téhle Evropě potřebujeme, aby se tady něco opravdu probudilo. Všichni, aby se probudili. A stejně tak, jako u nás mainstream nepustí žádnou informaci, která by mohla tomu prohlédnutí veřejnosti, široké veřejnosti na pomoci, stejně tak se chová mainstream všude v západní Evropě. A tak je potřeba, abychom všichni co nejvíce říkali, čtěte alternativu, poslouchejte alternativu a ověřujte si fakta. Protože například včera někdo na Facebook napsal, že v komentovaných zprávách nepoužíváme fakta. Je to člověk, který je zřejmě mladý a velice hloupý, protože úroveň současného vzdělání je něco příšerného, který naprosto nepochopil, že na jedné straně Soňa čte relevantní fakta s uvedením zdrojů a potom já k tomu dávám komentář. Komentář je názor. Komentář je, jak to vidím já. Jak to analyzuju já. Takže, jestli ten člověk tomu nerozumí, no tak ať nás stačí neposlouchá, protože
lidi, kteří nechápou základní, ale opravdu základní komunikační systémy, že něco jiného je zpravodajství, něco jiného je komentář, no tak co jim máte říct? Je to opravdu, opravdu špatné. Tak mám tady ještě všechny vás zdraví Jenda z Opavy a já mu, Jendo, jakmile skončí pořád, ale pořád s panem Kolerem, tak večer po 9. hodině ti pošlu SMS-kou ty jména a dvě telefonní čísla, abyste se mohli spojit. Takže jsem rád, že nás můžeš poslouchat v Opavě živě. Takže vážení posluchači, to by bylo pro dnešek všechno. Omlouvám se těm, které jsem nestačil vzít. Snažím se vždycky o to, aby dostali prostor všichni, ale ono to nikdy nejde. A já si teď musím jít trošičku odpočinout, napít hlavně. A v 19 hodin se už na vás těší pan Martin Koller a jeho opět zžíravé komentáře. Takže teď si také dejte čtvrt hodinku odpočinku, já pustím nějakou muziku a od 19 hodin panem Martinem Kollerem.